Česká republika ve druhém lednovém týdnu zažívá patrně dosud největší nápor zimy v letošním období. Sníh napadl i v Mladé Boleslavi, kde se o průjezdnost ulic v zimě stará společnost Kompak. Naše otázky na její vedení se tedy týkaly toho, jak jsou technika i pracovníci na letošní zimu připraveni. Podobá se to uplynulým rokům, ale jako bychom tušili, že ta zima přece jenom bude jiná než v loni, protože třeba v loni nebyl jediný výjezd traktorů, spíš to bylo o nějakých námrazách a tak dále, tak letos nám hlásí dokonce teď na 14 dnů v jednom kuse sníh. Posílili jsme o jeden sypač nový, ten vidíme zde, protože jsme ve spolupráci se správou komunikací. Je to jejich sypáč, je to taková vlajková loď nově, i když musíme říct, že i tam ty sypače nejsou starší 5 let, takže veškerá technika pro komunikace je dobrá. Multikáry, které těch máme 5. Multikár pak máme rovněž 5. To je na chodníky. Samozřejmě, že ten záběr na chodníky a cyklostezky je větší, protože ty multikáry jsou pomalejší a hlavně chodníku je 2x víc než komunikací. Jsou tam i různé překážky a tak dále, na kterých pak zaskakují ty malotraktory, čtyřkolky a ručaři, protože ne všecko je pro ty multikáry sjízdné. Zimní údržbu v Mladé Boleslavi zajišťuje celkem 32 pracovníků, rozdělených do 4 směn po 8 lidech. Péče o komunikace je prováděna 24 hodin denně. Čtyřkolek máme 6, malotraktorů máme rovněž 6, a ručařů jsme schopni vyslat do terénu, řeknu, až ke 100. Ten základ je nějakých 30 lidí na tyhle ty menší spady, které jsou motorizovaný, mají až 5 transportérů, takže mělo by to být snad všecko dostačující tomu, abychom nějakým způsobem zvládli odstraňovat ty následky zimy, tak aby všecko bylo sjízdné a pokud možno schůdné. Podle vedení společnosti Kompak plynou náklady na zimní údržbu i v době, kdy nepadá sníh a není náledí. My snižujeme následky zimy. My neděláme to, že bychom vyčistili silnice do sucha a chodníky do sucha, my zmírňujeme následky zimy. To znamená, my máme ty lidi nasmlouvaný, techniku nasmlouvanou, některou my musíme držet lidi v pohotovosti, to znamená ten prosinec, leden, únor, kdy se očekává, že ta zima bude zima, tak ty lidi musíme držet, proto nikdy nebude zima, i když by nepadal sníh a nemrzlo, tak nikdy to nebude tak, že zima nebude nic stát, ta bude stát prostě ty náklady za tu pohotovost a bez toho, kdyby jsme ty lidi doma nedrželi, tak by se nám potom stalo to, že by jsme to nedali dohromady. Firma také spolupracuje s dalšími společnostmi a některé služby při údržbě komunikací v zimním období nakupuje subdodavatelsky. Takto spolupracuje například se správou a údržbou komunikací. Traktory s radlicemi jsou zase nasmlouvány u soukromých zemědělců z obcí v okolí Mladé Boleslavy. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.